Dobrý den, přátelé! Gregoriánský kalendář praví, že dnešní den je 178. V roce, což znamená, že je pondělí 27. června a svátek má Ladislav. Jméno Ladislav má mnoho tváří, mnoho tváří může mít i jeho nositel. Nikdo mu však nemůže odepřít slávu a moc, která je skrytá v jeho jménu. Mužské křestní jméno Ladislav má i ženskou variantu v podobě jména Ladislava. Významově příbuzné je i se jmény Vladislav a Vladislava. Jméno Ladislav má slovanský původ. Jedná se o jednu z variant jména Vladislav. Stejně jako toto jméno se i Ladislav vykládá jako slavný vládce, slavný svou vládou. Jedná se o poměrně oblíbené jméno, které na pomyslném žebříčku popularity je u nás na sedmnáctém místě, nepse jim u nás honosí 85 145 mužů. Ještě přidám, že dnes má také svátek už jmenovaná Ladislava a také Samson. Vše nejlepší, milí oslavenci. Dnešní den je také světovým dnem sdělovacích prostředků, je to světový den rybářství a diabetiků. A dnešní den je také dnem politických vězňů. Teď na chvilku nakoukneme do historie, abychom si připomněli některé události vztahující se k 27. červnu. V roce 1857 Karel Sabina je na amnesty propuštěn z Olomouckého vězení, kde si měl odsedět 18 let za přípravy povstání. V roce 1906 začíná v Bubenči fungovat první pražská čistička odpadních vod, zatím jen mechanická. Stačí denně vyčistit 70 tisíc kubíků z při zdržení a 3,5 hodin. Kalem se pak hnojila pole. V roce 1925 se součástí koncernu Škoda stala firma Laurin a Clement. V roce 1950 proběhla poprava čtyř odsouzených z politického procesu se skupinou Milady Horákové. Byla popravena Milada Horáková, Záviš Kalandra, Jan Buchal a Oldřich Pecl na dvoře věznice v Praze 14 nuslých na Pankráci a v roce 1968 v průběhu Pražského jara vyšel v časopise Literární listy a třech dalších dennících Manifest 2000 slov. Teď už jen přidám pranostiků pro tento den. Některé dny nemají pranostiky žádné, u některých, jako by se s nimi, tedy s těmi pranostikami, roztrhl pitel. Proto přidám ty pranostiky alespoň dvě. Jaké počasí na svatého Ladislava, takové jest po sedm neděl. A pro déšť na den Ladislava dlouhým mokrem bolí hlava. Toť jest pro začátek vše. Monitor se vydává na svou dnešní plavbu a má před sebou 55 minut. A dnes začneme takto. Global Times přinesl článek Další hrozba zničení planety ze strany USA. Čína varuje, že USA vytvářejí nebezpečnou vojenskou alianci v Asii. Překlad tohoto článku do slovenštiny provedla slovenská iskra a u nás to otiskl CZ24 News. NATO posplétalo svou pavučinku prakticky nad celou Evropou a snaží se do ní zatáhnout i co nejvíce států na jiných kontinentech. Zvláštní aktivitu projevuje v zemích, které se nacházejí v okolí největších oponentů Transatlantického spolku Ruska a Číny. Tyto aktivity přirozeně nevyvolávají optimismus v Moskvě a Pekingu které jsou stále hustěji obklíčeny vojenskými základnami NATO. Čínští analytici poukázali na to, že na hranicích jejich země se podnikají zvláštní aktivity. Severoatlantická aliance se snaží rozšířit svůj vliv od Atlantského oceánu po azijsko-tichomořský region – Nato proto vynakládá maximální úsilí na vytvoření nového gengu v regionu přizvukuje čínský analytik Wang Guangtao ve svém článku, který byl zveřejněn v deníku Global Times. Expert upozornil, že NATO v současnosti čelí mnoha vnitřním rozporům a krizím. Je to podle něj pozůstatek studené války jejímž hlavním cílem bylo vyprovokovat vojenskou konfrontaci s nepřáteli. Wang Guangtao přizvukuje, že ve snaze zaručit svou životoschopnost Severoatlantická aliance straší veřejnost hrozbami, které pramení z Ruska a Číny, a zároveň se snaží posílit svou vlastní pozici v Ázii. Wang Guangtao však budoucnost na to vidí dost pesimisticky. Tento vojenský blok nebude schopen realizovat své plány z důvodu vnitřních rozporů mezi členskými zeměmi. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg zdůraznil, že Severoatlantická aliance už nebude považovat Rusko za partnera, ale na příštím samitu bude zařazeno do seznamu bezpečnostních hrozeb. Jak přizvukuje čínský expert v nové strategické koncepci NATO, která definuje dlouhodobou strategii připojení dalších zemí k alianci, bude zmíněna i Čína avšak také jako nepřítel. Wang Guangtao zdůraznil, že Peking uskutečňuje míru milovnou politiku, Není žádnou hrozbou pro členské státy NATO, ale na druhé straně právě tato vojenská aliance postupně obklíčuje území Číny a ohrožuje její bezpečnost. Mimochodem, svou nespokojenost s jednáním NATO a zbytečným plítváním finančních prostředků na vyzborování vyjadřuje stále větší počet obyvatel Evropské unie. Například v pondělí více než 70 tisíc demonstrantů vyšlo do ulic Bruselu a demonstrovalo proti rostoucím cenám a klesající kupní síle. Avšak demonstranti kromě plakátů s ekonomickými hesly nesli i protiválečné a vyzývali evropské vlády. Peníze je třeba použít na platy, ne na válku. Zastavte na to. A další. Podle posledních údajů zveřejněných na konci dubna vojenské dodávky na Ukrajinu stály Belgii 76 milionů eur. Zároveň se v zemi výrazně zvýšily ceny plynu, což vedlo ke zvýšení nákladů na elektrickou energii. Náklady na benzín a motorovou naftu také vzrostly na rekordní úroveň nad 2 eura za litr. Konfederace odborových svazů Belgie zdůraznila, že většina rodin v této zemi čelí poklesu příjmů a mnozí tvrdí, že nevědí, jak přežijí nadcházející zimu. Obyvatele jiných zemí se ocitli v podobné situaci a nakonec začali chápat, že to vše je výsledkem chybných rozhodnutí úřadů mnoha evropských států, které na nátlak NATO vyhazují značné finanční prostředky na přehnané financování armády, Místo aby pomáhali obyvatelstvu svých zemí. A v tomto regionu ještě zůstaneme. Zen Yandex, RU Media Kremlin ACZ 24 News Čína se chystá zahájit speciální operaci na Tajvanu a získat podporu Moskvy. Čínské úřady nedávno podepsali velmi zajímavý dokument. Vojenská směrnice o použití ozbrojených sil bez formálního vyhlášení války, nebo řečeno našimi slovy, pro speciální operaci. To potvrzuje i telefonát čínského vůdce Xi Jinpinga do Kremlu. Čína po celém měsíce nezaujímala otevřený a přímý proruský postoj, ale pouze vyzývala strany k míru – Zatímco sama se snažila, aby na ní USA neuvalili zbytečně tvrdé sankce. Čína dokonce nedávno pohrozila, že s tím nemá vůbec nic společného a není třeba do těchto událostí zatahovat Peking. A pak najednou Soudruch si změnil retoriku a prohlásil, že plně podporuje Rusko v otázkách bezpečnosti a suverenity. Taková prohlášení se nestávají jen tak. Zdá se, že soudruh si potřeboval stejnou reciproční podporu. A pak se začne co zvyjasňovat. Nejprve Čína podepíše vojenskou směrnici o speciální operaci a pak čínský vůdce zavolá do Kremlu, aby si před jejím uskutečněním vyžádal podporu. Spojené státy už mezi tím stihly zareagovat. Blinken prohlásil, že Spojené státy dodají co nejvíce zbraní, i když to znělo poněkud demokratičtěji, náš závazek pomáhat Tajvanu v sebeobraně trvá a bude pokračovat. V celém příběhu by však měly být postavy v zájmu autenticity obráceny. Sama Čína si až do poslední chvíle dělala iluze, že se jí podaří získat zpět ostrov Tajvan, který Peking považuje za svůj mírovou cestou. USA se však jen tak něčeho nevzdají. Ruské vedení mělo méně iluzí. Sice jsme možná měli s naší speciální operací začít mnohem dříve, ale jak se říká, lepší pozdě než nikdy. Nyní se dostala i do Číny. USA chtějí něco podobného zařídit pro Čínu na Tajvanu a nedají tento ostrov Číňanům zadarmo, stejně jako nedali nic mírovou cestou nám, přestože jednání o této otázce probíhala v Ženevě. Ale cena, kterou jsme za to měli zaplatit, byla příliš vysoká. Odmítnout podporu Číny, což by znamenalo, že bychom byli další na řadě. Tuto dohodu jsme nepřijali a nyní je jasné, že jsme udělali dobře. Tváří v tvář bezprecedentním sankcím proti Rusku jsme byli ochotni odolat nejsilnějšímu sankčnímu úderu jen díky tomu, že jsme se z velké části spoléhali na Čínu a částečně na Indii a řadu dalších zemí. Sankcím bychom čelili tak jako tak, ale pokud by se USA dohodly s Čínou, byli bychom odsouzeni k zániku. Je zřejmé, že úplně stejným způsobem nyní začnou USA dusit Čínu. Formální důvod by byl stejný jako u nás agrese. USA mají v tomto ohledu vždy svou pravdu a námitky nikoho jiného nejsou akceptovány. Číňané se například obávají, že na Tajvanu jsou silné imperiální ambice, ačkoliv se jedná o malý ostrov. Ale Číní si nárok na celou Čínu a tak pod trouškou americké podpory sám provokuje čínské úřady, aby něco podnikly. Jediné, co je jisté, je to, že není jisté, zda se Číně podaří projít tím vším úspěšně, jako se to podařilo nám. Číňané totiž nejsou vojensky tak silní jako my, to by umožnilo USA a jejich spojencům z NATO a AUKUSu. Zapojit se přímo do konfliktu, například tím, že by se pokusili zablokovat průlivy a obchodní cesty do Číny pro prodej zboží a dovoz zdrojů. Bez dovozu potřebných zdrojů a vývozu vlastního zboží čínská ekonomika dlouho nepřežije. Mohlo by dojít ke stávkám čínských dělníků, kteří jsou bez práce, protože nemohou prodávat hotové zboží. Nejenže by operace musela být zrušena, ale politická situace v Číně by se mohla značně vyhrtit. Pokud jde o naši podporu Číně, především vojenskou, nebudeme jí moci poskytovat hned, budeme potřebovat nějaký čas na doplnění našeho zbrojního arzenálu kvůli bojům, jak správně podotkl v komentářích dal realist. Právě v tomto období začaly američané Číňany provokovat. Nedávno jsem napsal, že USA v tichosti odstranili z oficiálních dokumentů na webových stránkách ministerstva zahraničí formulace uznávající Tajwan jako součást Číny. Čína si toho však všimla, udělala kravál, pohrozila vojenskou operací proti ostrovu a USA formulaci vrátili do původní podoby. Ale bez dodávek našich zbraní, které si nyní budeme muset po takových výdajích doplnit sami, to budou mít Číňané dost těžké. Američané také předtím značně oslabili evropskou ekonomiku a tlačili k bezmyšlenkovitým protiruským sankcím. A to znamená, že Evropané mají nyní méně finančních možností na nákup nejrůznějších čínských věciček, jako jsou kávovary, a raději zaplatí účty za plyn a elektřinu pokud bude omezen i přístup na americký trh a námořní blokáda dalších trhů, v Číně jistě začnou lidové nepokoje. A přestože naše možnosti pomoci Číňanům jsou v tuto chvíli poněkud omezené, máme zde vlastní speciální operaci, nutí nás to k rozhodnějším krokům. Nebýt USA, možná by si Číňané stále činili nároky na naši Siběř a Dálný východ se vším jejich bohatstvím a zdroji, i když chápou, že je to jen nesplnitelný sen. Nyní však mají před sebou zcela jiné výzvy a problémy pro příštích několik let. Jak si udržet to, co mají, odolat tlaku Spojených států a zachovat zemi, pokud možno i ekonomiku a trhy? V tomto světle je Rusko v očích Číny nyní nejdůležitějším strategickým spojencem. Všechny tyto události nás posouvají k vytvoření plnohodnotné vojenské aliance, která by mohla zahrnovat také Indii, Irán, Pakistán a řadu dalších zemí. Aliance bude mnohem větší co do síly, počtu obyvatel a HDP než NATO, natož AUKUS. To umožní společné úsilí o odvrácení případných hrozeb, blokád a hospodářských sankcí vůči Spojeným státům a jejich spojencům. Ve skutečnosti nás k takovému spojenectví tlačí sami Spojené státy, místo aby si vyřešili vzájemné vztahy, spory a nároky na cizí území, ať už skrytě nebo otevřeně, jako je tomu mezi Indií a Pakistánem. Nejde však ani tak o chybu USA, jako spíše o zoufalství potřebují něco udělat s Čínou, která je největším ekonomickým konkurentem Spojených států, a budou se s tím muset vyrovnat i za cenu nepohodlí výjimečných Američanů, protože americký spotřebitelský tech je závislý na čínském zboží američané budou muset bojovat s Čínou doslova nazí, protože zůstanou bez dovozu čínských kalhot a tenisek a dokonce i mikročipů, jejichž největší výroba se nachází právě na Tajvanu. A hlavně bez záruky úspěchu, protože jedna věc je jedna s Čínou a druhá s největší vojenskou aliancí předních eurazijských mocností na planetě. Taková je však cena za minulé chybné odhady – přesunutí průmyslu do Azie, bezmyšlenkovitá spotřeba a vyčerpání zdrojů, podcenění a zaostávání za Ruskem v oblasti moderního zbrojení. A pokud USA nenapraví své chyby, což je nepravděpodobné, budou se muset zdát svého hegemonistického postavení a stát se pouhou regionální mocností. A pojďme dál. Z blogu Michal a Petr je následující. Když před pár dny šéf Evropské investiční banky Werner Hoyer oznámil, že Ukrajina bude potřebovat 1 bilion eur, nastalo ticho a všichni politici i média už čtyři dny předstírají, že Hoyer tu sumu nikdy nevyslovil. Hoyer je šéfem banky EIB, která je společným státním majetkem všech zemí EU a která je mnohem větší než světoznámá World Bank. Hojerová banka EIB se loni zavázala, že poskytne do roku 2030 všem evropským zemím půjčky na Green Deal v celkové hodnotě 1 bilion eur. A teď její šéf oznámil, že 1 bilion eur bude potřebovat Ukrajina, Jenže kde ho vzít, už Hoyer neřekl. Proč? Co je to jeden bilion eur? Jeden bilion eur jsou třeba všechny náklady celého zdravotního systému celé Evropské unie za jeden rok. Všechny nemocnice, očkování, testování, lékaři, sestry, zubaři, očaři, LDNky – péče o důchodce v domovech seniorů, platy všech úředníků všech pojišťoven, reklamy na léky, reklamy na pojišťovny, úhrady léků, operací i výzkumu léků, to všechno včetně všech porodů a všech úmrtí představuje 1,075 bilionů eur. A to všechno má nyní dostat Ukrajina. Co s tím mohou udělat naši premiéři Peter Fiala a Eduard Heger? Banku EIB vlastní jednotlivé země EU a mají v ní hlasovací práva. Česká vláda má investováno v EIB 60 miliard korun, slovenská 750 milionů eur. Celkový kapitál banky EIB je 250 miliard eur. Protože EIB její základní kapitál nestačí, tak si na své operace půjčky půjčuje peníze od bankéřů na úrok. Paradoxně, tak Česká republika vložila do banky EIB 60 miliard korun a EIB půjčila do České republiky 120 miliard. Česko tak splácí úroky i za své vlastní peníze, které do EIB vložilo aby mu je potom EIB půjčila. To se bankéřů vyplatí. Heger i Fiala tedy mohou hlasovat v EIB o tom, komu EIB peníze zapůjčí a nebo věnuje. Podle velitelů ukrajinské armády i bývalých generálů NATO se válka na Ukrajině může protáhnout na desetiletí. Podmínkou je ale dostatečná podpora Ukrajiny od západu. Ukrajina krom zbraní potřebuje každý měsíc finanční pomoc 5 miliard amerických dolarů, což je zhruba 125 miliard korun, skoro 10 českého státního rozpočtu na rok 2021 na výplaty svých vojáků, učitelů, hasičů, lékařů i na důchody. Bez této sumy nemůže válku dlouhodobě vést. Od ledna do května 2022 Ukrajina ale dostala od západu pouze 5,12 miliardy dolarů finanční pomoci. Neplést si s vojenskou pomocí. Ukrajinská ekonomika se snížila o 45% a ještě více se snížil výběr daní. Jenom ukrajinské náklady na financování armády a vnitřních uprchlíků představovaly v květnu 2022 skoro 250 miliard hřiven, ovšem na daních se vybralo jen 101 miliard hřiven, což je asi 3,42 miliard dolarů. Jeden bilion dolarů, který bude Ukrajina podle bankéře Hojera potřebovat, ale nemá s válkou nic společného, je to cena za mírovou obnovu zničené Ukrajiny. Cena k červnu 2022. Mohou si USA i Evropa podporu války na Ukrajině ekonomicky dovolit? 26. června odletěl americký prezident Biden do alpského zámečku Elmau, aby se zde s dalšími pohlaváři zemí G7 poradili jak na Rusa šlo s Elmou, je nějakou náhodou v Alpách, jižně od Nichova, a tam se už jedna porada jak na Rusa konala. Berghof. Doufejme tedy, že naši pohlaváři dopadnou lépe a my s nimi. Bajdnova cesta do Evropy má důležitý cíl zabránit rozpadu západní ukrajinské koalice. Zejména Němci, Francouzi a Italové zatím podle Bidenovy administrativy nezaplatili spravedlivý dar Ukrajině. Řada evropských politiků si totiž uvědomuje, že bez vyřešení současné drahoty a nastupující krize není možné Ukrajinu dlouhodobě a dostatečně podporovat, protože by to vedlo ke ztrátě jejich popularity ve volbách a k sociálním bouřím. Důkazem tohoto stavu je i Bidenova trvale klesající podpora, která na podzim 22 přemaluje americkou politiku ve prospěch republikánů. Sami Bidenovi poravci vědí, že jeho cesta došlo z Elmau na G7 i do Madridu na NATO. Jemu ani demokratům žádné hlasy nepřinese. Klíčové téma voleb ve Spojených státech je ekonomika a drahota – podle přední americké specialistky na Evropu Aliny Poliakové. Převládá mezi voliči názor, že sankce jsou k ničemu a Rusko na nich jenom bohatne. Úkolem Bidena v Evropě má proto být donutit Evropany k větší podpoře Ukrajiny a k vyšším zbrojním výdajům. Bude velice zajímavé, zda Biden na samitu G7 otevře otázku Kolik miliard dolarů už Indie vydělala na přeprodej ruské ropy do zemí EU a Spojených států? Ukrajinský minister energetiky German Galushenko před summitem G7 požadoval, aby Brusel nařídil všem dovozcům ruské ropy do Evropy i USA, aby za ní museli platit jen drasticky snížené ceny o desítky procent. Rusko na dovozu ropy do EU jen v květnu 22, vydělalo 5 miliard dolarů a podle Galušenka tak má peníze na válku proti Ukrajině. Rusko prý dolary nutně potřebuje a proto dodávky ropy do EU nezastaví. Podle předních analytiků se ale Galušenko mílí. Putin je prý připraven od července nebo srpna letošního roku zastavit veškerý vývoz plynu do Evropy a dokonce obětovat celý Gazprom, 200 tisíc zaměstnanců, 7 ruských daní, aby Ukrajinu rychle porazil a donutil k míru. Podle těchto analýz má Putin velmi silnou vyjednávací kartu ESO. A tímto ESM je nutnost EU naplnit zásobníky plynu na 80 do října 2022. Jakmile tento cíl nebude dosažen a bez ruských dodávek jej nelze jinak dosáhnout, nezbývá všem Evropanům než vypnout průmysl říjen až březen a modlit se, aby zima byla mírná, jinak zmrznou. Italský premiér Draghi už proto svolává naléhavý summit EU o energetice. Francouzi se sice pochlubili, že díky přístavům na LNG se v zimě obejdou bez ruského plynu, ale jejich sdělení vysílá jasný signál ostatním, že se bude opakovat situace s COVID-19, kdy si jednotlivé státy EU navzájem zabavovaly respirátory. Francouzi oznámili francouzům, že budou mít plynu dost. O tom, že by se podělili s Evropany ani slovo. Podle Tomase Rogersa, předního analytika na plyn, se EU již podařilo zvýšit objem náhrady dovozu ruského plynu do EU na maximální letošní úroveň a tu už nelze nijak zvyšovat. Ovšem podařilo se nahradit pouze 50% ruských dodávek. To značí, že vypneli Putin plyn, EU bude chybět 20 až 40% zimní spotřeby, a to podle toho, kdy Rusko plyn vypne. Čím dříve tak udělá, tím méně plynu bude. Podle analytiku navíc bude normální zima, nebudou stačit zásoby a pokud se vyčerpají je otázka, zda je bude možné bez Ruska příští rok vůbec doplnit. To může znamenat, že zima 23-24 by mohla být ještě horší než zima letošní. Podle posledních zpráv se státníci G7 všlo s Elmo mají dohodnout, že pokud Rusko přistoupí na nižší cenu za ropu, budou tuto ropu moci převážet i lodi pojištěné pojišťovnami Spojených států a Evropské unie. Západ tím nabízí Rusku možnost výměnou za snížení ceny se vyhnout sankcím, tuto dohodu po indickém vzoru nižší ceny mají prosazovat zejména Spojené státy a Itálie. Brusel je proti dohodě. Dohoda by přinesla Rusku stejné miliardy díky vyššímu objemu exportu ropy a západu nižší ceny. Jeden bilion dolarů Ukrajině za Putinovu neválku rovná se desetkrát víc, než je celá přepočtená hodnota Marshallova plánu na obnovu Evropy po druhé světové válce. Jen 115 miliard dolarů v cenách roku 2021. Největší díl pomoci z Marshallova plánu obdržela Velká Británie, aby splatila svou válečnou půjčku – 3,3 miliardy dolarů ze 13 miliard celkové hodnoty Marshallova plánu v cenách roku 1948. Jak by USA mohly prohrát novou studenou válku? Představa toho, že Ukrajina dostane na svoji obnovu 1 bilion dolarů, je, jak vidíte, naprosto mimo realitu. V současné době ani spojené ekonomiky EU, Japonska, Kanady a Spojených států nemají takovou finanční sílu, jakou měly Spojené státy po konci druhé světové války. Naopak Čína si může ekonomicky dovolit podporovat Rusko. Nenadarmo nositel Nobelovy ceny za ekonomii a bývalý Obamův poradce Joseph Stiglitz varoval, že porazit Rusko a Čínu je neuskutečnitelná vize, tím spíš, když na stranu Ruska a Číny západ žene celý zbytek světa. Teď se podíváme na to, jak je na tom Evropa se zásobami plynu. CZ24 News Bloomberg Evropa začala využívat zimní zásoby plynu kvůli klesajícím dodávkám z Ruska. EU. Snížené dodávky zemního plynu z Ruska donutily Evropu využít zásoby vytvořené pro spotřebu během vrcholu nadcházející zimní sezóny, uvedla agentura Bloomberg. Snížení dodávek se dotklo Francie, Itálie, Rakouska a Německa. Důvodem je rozhodnutí Gazpromu pozastavit provoz plynových turbín Siemens kvůli problémům s jejich opravami. Zásoby v evropských podzemních zásobnicích plynu poprvé od poloviny dubna klesly. Podle nejnovějších údajů se zásoby snížily o 1% bod, ačkoliv se plyn obvykle čerpá pouze v létě a výsledné množství se skladuje až do vrcholu zimní sezóny. Podle pesimistické prognózy společnosti Wood Mackenzie Ltd by Evropa v případě úplného zastavení Nord Streamu nebyla schopna do začátku topné sezóny vytvořit zásoby plynu na úrovni stanovené EU. V tomto případě dojde palivo již v lednu. Začátkem tohoto týdne Gazprom oznámil, že kvůli omezení v kompresorové stanici Portovaja bude moci dodávat plynovodem Nord Stream až 100 milionů metrů krychlových plynu denně, oproti plánovaným 167 milionům kubíků. Kvůli spoždění oprav německých jednotek Siemens v této stanici budou využívány pouze tři plynové kompresory, zatímco Gazprom ve středu uvedl, že zastavuje provoz další plynové turbíny v Portovoj, takže od 16. června dodává plynovodem maximálně 67 milionů metrů krychlových plynů denně. Podle agentury Bloomberg se klíčové zařízení pro provoz plynovodu nemůže po údržbě vrátit z Kanady kvůli protiruským sankcím. Turbínu, která má projít údržbou, nelze poslat do zahraničí a agentura Reuters citovala kanadské ministerstvo přírodních zdrojů, které uvedlo, že Otava a Berlín situaci ohledně turbín konzultují. Mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov opakovaně zdůraznil, že Moskva nikdy nepoužívala dodávky plynu k tomu, aby někoho trestala, ale prodává toto palivo výhradně ve svém zájmu, aby zvýšila blahobyt Rusů a na komerčním základě. Jak to, že v důsledku bojových akcí ukrajinská armáda vždy skončí v kotlích? Tenhle článek přinesl portál, který se jmenuje Hlas Mordoru. To jsme tu ještě neměli. Nerozumím jedné věci: Jak to, že v důsledku bojových akcí ukrajinská armáda vždy skončí v kotlích? Navíc nejzajímavější je, že takový vývoj událostí je vždy zřejmý a předvídatelný, ale to vše nemá vliv na rozhodování velení ozbrojených sil Ukrajiny. Zdá se, že je vše jasné mapy jasně ukazují, že se chystají zlověstné kleště, že skupiny ozbrojených sil Ukrajiny jsou obcházeny z boků systematicky se odřezávají ústupové a zásobovací cesty, zdálo by se, že je čas dát rozkaz ustoupit s cílem zachránit jednotky před zničením nebo zajetím, ale modrožlutí generálové tvrdohlavě nadále vydávají rozkazy vydržet až do konce a neonacistické oddíly prostě nikomu ustoupit nedovolí. Navíc tito orly sami do pevní linie nejdou, mají důležitější věci na práci – v důsledku toho se v kotlích ocitnou tisíce vojáků, kteří mají jen dvě možnosti: zemřít pod křížovou palbou nebo se vzdát. A tady je to zajímavé. Je zřejmé, že velení ozbrojených sil Ukrajiny není vůbec nezávislé a je pod plnou kontrolou amerických a britských kurátorů. Co pak tam nejsou rozumní důstojníci, kteří rozumějí taktice a strategii? Konec konců, Američané vůbec prezentují svou armádu jako nejlepší na světě. Proč se tedy dělají takové katastrofální chyby? Nakonec už bylo možné studovat taktiku a strategii ruské armády, algoritmy akcí jsou zcela zřejmé. Studovat a zjistit, jak tomu čelit, ale ne. Všechno se opakuje znovu a znovu a bude se opakovat až do konce této vojenské konfrontace, tím jsem si jist. Tak v čem je příčina? Pravděpodobně právě v těch amerických a britských poradcích. I když mají tyto země, zejména Spojené státy americké, nejpočetnější a nejvyzbrojnější armádu, i když jsou tam nejlepší a technologicky nejvyspělejší zbraně, tomu se obecně věří, ale stále jasněji se ukazuje, že tomu tak není. Ale ve skutečnosti tyto kluci prostě zapomněli, jak bojovat se soupeřem, který je víceméně stejně silný jako oni. Všechny jejich války v posledních desetiletích byly buď masivním potlačením mnohem slabšího nepřítele, nebo obyčejnými protipartizánskými akcemi, i když rozsáhlými, jako například v Afghánistánu nedošlo ani k jedinému střetu s nepřítelem, který by disponoval výkonným moderním dělostřelectvem, letectvem a protizdušnou obranou. Proto jedním z nejoblíbenějších letadel ve válce bylo Lockheed AC-130 Spectre, ze kterého bylo možné beze strachu z odporu ze země klidně ze vzduchu střílet partizány Vačkoja. Je pozoruhodné, že i za takovýchto podmínek američané a další členové NATO ve válce v Afghánistánu selhali na plné čáře. Velká Británie měla zkušenost se silným protivníkem Argentinou. Přestože armáda a námořnictvo jejího královského veličenstva bylo silnější, Argentinci mohli bojovat důstojně a postarat se o to, aby tato válka nebyla pro Brity procházkou. Ano, a škody způsobené Spojenému království byly velmi vážné. Přičemž je však nepravděpodobné, že zkušenost této války je použitelná za současných podmínek a bylo to už velmi dávno. Hlavním prvkem vojenské taktiky NATO byla očista po masivních dělostřeleckých a leteckých útocích. Generálové prostě přestali uvažovat v klasických vojenských kategoriích. Suncu, Klauzevic a Moltke nikoho nezajímají. Možná v nějakém Westpointu se ještě studují, ale někde na úrovni historie, aniž by se šlo hlouběji. Co mohou naučit ukrajinskou armádu? Jak vyčistit městské bloky, vylomit dveře bytů a domů a potlačit partizánské přepadení? Možná. Ale to vše je ve válce, která nyní probíhá naprosto zbytečné jednoduše proto, že je vyloženě klasická a zde je třeba uvažovat přesně podle kategorií velkých vojenských filozofů minulosti. Vždyť v podstatě se za stovky let nic nezměnilo. Nepřítel musí být obklíčen, odříznut a poražen. Ve skutečnosti by mnozí ukrajinští generálové s klasickým sovětským vojenským vzděláním sami mohli hodně naučit své pány z NATO, ale nedovolí jim to kult, který je nutí bojovat podle šablon a metod NATO. Proč jen já si vzpomněl na jednu scénu z filmu o sledované vlaky, když slyším naše mainstreamové sdělovací prostředky informovat o dění na ukrajinské frontě? Konkrétně z posledních dnů zejména. No posuďte sami. Situace našich armád bojujících za blaho všech národů Evropy ať už chtějí nebo nechtějí, situace je krom obyčejně příznivá. Tady jsme sice byli nuceni ustoupit, ale tady se naše armády takticky stáhly z pobaltí, tady ten krásný taktický ústup od Dněpru k Dunaji, tady jsme takticky ustoupili Američanům až do Belgie, a tady ten mistrný taktický tah v Itálii. Ale proč? Správně. Proč? Protože nepřátelé lezou do pasti. A máme tu další komentář. I nadhled live a Jindřich Kulhavý. Je třeba být realisty přes naši republiku stále proudí na východ Evropy vlaky s vojenskou technikou. Jde o prodlužování agonie, protože kapitulace ukrajinské armády a jejich doprovodných oddílů Azovského praporu a pravého sektoru je víceméně neodvratná. Dle posledních zpráv rusové osvobodili osm let terorizované východní oblasti s převážně ruskojazyčným obyvatelstvem, které po tuto dobu od Majdanů bojovalo za uznání ruštiny jako úředního jazyka, což zbuzovalo v Kijevě programovou nevoli i nenávist a vedlo k vojenským akcím proti Luhansku a Doněcku. Včasným odpojením Krymu záhy po Majdanu předešli Rusové několika událostem, tedy při nejmenším masakru rusky hovořících občanů Krymu podobnému tomu v Oděse a vzniku americké námořní základny v této lokalitě. To je realita, nikoli propaganda. Neodvratnost porážky vojsk britsko-americké loutky Zelenského je zjevná, byť Američané i Britové tuto situaci moc uznat nechtějí. Vzhledem k tomu, že v rukách Rusů končí i řada zahraničních žoldnéřů, na které se nevztahuje norma týkající se válečných zajaců, lze očekávat i možné tresty smrti pro tyto dobrovolníky, v uvozovkách dobrovolníky. Týká se to i Čechů, kteří by případně padli do zajetí. Rozdíl je v tom, že na Ukrajině operovala řada britských a amerických profesionálů. Možná by Sylvester Stallone mohl natočit další díl Ramba. Britové se už nechali slyšet, že poprava kteréhokoliv Brita bude důvodem k vyhlášení války Ruské federaci. Pokud se to stane, lze se zamyslet nad tím, kam se přesune nejkvalitnější fotbalová soutěž světa, když by část britských ostrovů zmizela z povrchu zemského. Připomínáme, že Rusko a USA vlastní 90% existujících jaderních zbraní a Rusové mají i jiné speciality. V Německu a Francii začínají chápat skutečnost, kterou je neodvratnost porážky Ukrajinců. Zároveň jim byly přivřeny kohoutky s plynem, což zbuzuje v Germánii velké obavy. Vadná zelená ideologie dostává tak nějak na zadek a Němci se vrací k uhlí. Zde je třeba připomenout, že znovu otevření uhelných dolů není žádná legrace. Mohl by o tom vyprávět miliardář který kterých pár vlastní a už těžbu ukončil. Jak bude reagovat, nyní netušíme, ale polský Turov jede na plné obrátky. Naše vláda dále lže kolem Čezu a vytváří dojem, že mu nemůže nic nařizovat. Zároveň plánuje solární elektrárnu na každé střeše a malé příměstské jaderné reaktory. No dnes bychom ze soláru vytáhli tak jako já dráty, je zataženo a projekt malých atomových elektráren je sice lákavý, nicméně díky financím a proveditelnosti v nedohlednu. Amen. Jestliže se chtějí Němci a Macron postavit do čela o míru na Ukrajině vyjednávacích delegací, hledejme zatím snahu dostat se zpět do určitého obchodně-politicky únosného vztahu s Ruskem. To je něco, co naše diplomacie vedená politickým diletantem Lipovským nedokáže, zvláště když mu šéfuje pan Evropan Fiala. Důsledkem tohoto spojení u nás bude možná nezávislost na ruských energetických zdrojích obrazně, protože je budeme překupovat z jiných států. Zároveň budeme vazali Německa, které nám to náležitě osladí. Speciální ruská vojenská operace na Ukrajině má pro nás několik pozitiv. Mimo likvidace biologických laboratoří pracujících na smrtících virech a bakteriích, což omezilo možnost přípravit další pandemii ze strany šílenců, kteří financovali tamní výzkumy, jsme se přesvědčili, jak obrovskou nenávist zbuzuje rozlišnost mezi ekonomicky a materiálně vyčerpaným západem a vlastenecky smýšlejícím materiálně zabezpečeným a technologicky zatím pokulovávajícím Ruskem. No a pak tu máme Čínu, která v mnoha disciplínách exceluje a západ předehnala, ale zároveň jí chybí část zdrojů, které mají rusové. Spojení Ruska a Číny s přispěním několika dalších světových ekonomik mimo EU a USA, může naprosto změnit rozložení sil a ukrajinská krize je tomu předehrou. Nevěřte se znamu a našim televizím, když tvrdí, že Rusko lapá po dechu. Tím, kdo páchá sebevraždu, je Evropská unie a vlastně celý Západ. A bohužel nejvýrazněji Česká republika, Slovensko a Polsko. Opět se ukazuje, kdo dokáže být kašparem a užitečným idiotem. Nevíme, co minulá a současná vláda dostali slíbeno za svou lojalitu se zvehlými přáními USA a Evropské unie, nicméně drastický dopad na obyvatele naší země je důsledkem práce našich politiků. Abychom se z této situace dostali, je třeba řešit prvotní příčiny, ne inflaci a nedostatek plynu nyní, Musíme se zaměřit na zásadní věc, kterou je naše spoluúčast na dění. Pokud bychom měli hledat cestu z krize, pak je nutné začít vystoupení z v problémech se nacházející EU, opustit myšlenku Spojených států evropských a vyhledat jiné silné partnery, se kterými bychom dokázali jednat z jiné pozice než otrocké, jako je tomu dosud. Samozřejmě vnímat Rusko jako partnera a ne nepřítele, podobně přistoupit i k dalším zemím, kterým jsme schopni něco nabídnout a zároveň od nich něco získat. Zároveň zůstat v dobrém vztahu se zahraničními partnery, s nimiž máme dosud kladné zkušenosti, nikoli jen vazalské. Automobily nevyrábí jen Volkswagen. Nejde o snadnou změnu, nicméně je třeba začít uvažovat dlouhodobě. Evropská unie díky zvrácené proti ruské a zelené ideologii padá ke dnu a spojené státy z toho mají pouze radost. Samotné mají ekonomické problémy a silné Rusko i Evropa běje je odsoudili k ztrátě světového výsadního postavení. Evropy se zbavili v celku rychle i s pomocí hrdých Rusů, podcenili rusko-čínské námluvy. Co se bude dít dál, je otázka. V diplomacii vznikají občas slopingy, které nikdo nečeká. Co však čekat lze, je pokračování v neschopnosti fialovy vlády. Ta těžko zachytí jakoukoliv možnost napravit chyby a vysvětlit Moskvě, jak moc byla pomílena. Bez demise stávající vlády a bez účasti ano v té nové to asi nepůjde. Babiš a Vrbětice jsou brzdou. Takže jsme v patové situaci a čeká nás drahota a mráz. Nemáme dobrou perspektivu na dlouhé roky dopředu. Přesto je čas na skutečné změny. Někdy se začít musí. Na závěr tu mám pro vás, přátelé, připravený nekorektní féton. Ten dnešní jsem nazval Já vám dám vepřoknedlo zélo. Entomofágie neboli jedení hmyzu je poslední dobou stále častějším tématem a to z mnoha důvodů. Proto v listopadu loňského roku Evropská unie přidala na svůj seznam schválených potravin sarančata. Matička EU se rozhodla pečovat o zdraví svých podaných a proto k očkování přidala ještě péči o správnou výživu. Navíc jde o součást její snahy o udržitelnější zemědělství a zdravou výživu. A špičky EU jsou si jisté, že si nádavkem na to skvěle pochutnáte a získáte kvalitní zdroj živočišné bílkoviny. A co si budeme povídat? Hmyz má nižší ekologické nároky na přírodu, tedy až na ta sarančata. Je výživově kvalitní a báječně, opravdu báječně chutná. Z hmyzích zástupců se na seznam už v červnu, v loni samozřejmě, dostali jako pevní sušené žluté larvy potemníka moučného. Následovat by po nich mohl cveček domácí. Zmínka o cvečcích vyvolala paniku na celém světě, zejména pak v EU což okamžitě vyvolalo prudké zvýšení cen cvrččí mouky, která se tak rázem stává luxusním zbožím. Poněkud lepší je situace v oblasti potemníků. Tenhle, kdy si v našich špajskách tak nenáviděný hmyz není tak ohrožen, protože občané si jej mohou chovat sami. Pořídit si chovnou stanici, která bude nepochybně producentem proteinových bomb, nebude nijak složité, zejména když díky energetické krizi ve snaze o snížení uhlíkové stopy přestanou výrobci potravin s likvidací tohoto brouka, takže nebude vůbec žádný problém přinést si jej z nějakého hyper super giga marketu domů a množit si jej ve spížích. Pokud někdo bude na touto potravinou ohrnovat nos, nechci laskavě vzpomene na průkopníka v pojídání brouků z 92. Letos si tedy připomínáme 30. výročí tohoto průkopnického činu. A nic na tom nezmění rypáci, kteří budou tvrdit, že Kremlička tehdy sežral brouka pružníka, jak se kdysi kovaříkům říkalo, a nikoli potemníka, jak se traduje. Možná, že některý z historiků něco bližšího objeví v pozůstalosti tohoto druhdy slavného předsedy strany důchodci za životní jistoty, neb díky situaci v Evropě je tato potravina opět velice perspektivní. Poněkud složitější to bude s chovem sarančat. Už nyní kancelář českých pojistitelů avizovala, že podobně jako nehodlá pojišťovat stavby úvodních toků a ploch, nebude stejně tak pojišťovat dřevostavby a podobné ekologické objekty, neb hrozí jej sežání dřív, než ta sarančata sežere někdo jiný, kdo s tím má letité zkušenosti, které ochotně na gumových člunech připlouvá předat té zaostalé Evropě. Pokud ovšem majitel dočené stavby doloží, že ekologický materiál použitý při výstavbě je z Číny, nebo o Číjanech je známo, že vše, co vyrobí, je ekologické, protože je vyrobeno z použitých petflašek, pak dostane výjimku. Je zde ovšem nepatrný problém v oblaku letících sarančat, který má mnohdy plochu až 12 km čtverečních a počet jedinců se v takovém hejnu odhaduje na 2 miliardy. Ale s tímto problémem si EU snadno poradí. Zřídí komisi, vypíše grant a samozřejmě dotace. Navíc si uvědomělý europarlament odhlasuje zákon migrování sarančat, Stejně jako odhlasoval zákaz spalovacích motorů. Přece si jako odpovědný hospodář nenechá uletět zhruba 4 000 tun kvalitní potravy. Je skvělé se dozvědět, co je pro lidi v přírodě snadno dostupného žádla. Ostatně nejedná se o nějaké novum. Zkušenosti s pojídáním hmyzu jsou zaznamenány už v průběhu 30. třicetileté války. A jak lidem chutnalo? Osvětu naprosto nezištně zajistí dalšími masivními dotacemi neziskovky, které si také poradí s případnými troly, kteří se určitě najdou a budou tvrdit, že žád hmyz v Evropě je blbost. Pokud si ti to nedají pokoj, bude s problémem seznámena policie a ta si s takovými potížisty snadno poradí. Zvláště, když bude mít již nastálo k dispozici nouzový stav. Co dodat závěrem? Špičky EU jsou si jisté, že si skvěle pochutnáte a získáte kvalitní zdroj živočišných proteinů a bílkovin, včetně omega-6 a omega-3 mastných kyselin. Navíc uděláte něco pro planetu bude možné vybít hovězí dobytek, protože žere veganům pochutiny a navíc strašně smrdí. A ta holota, co si dávala ve psok si taky může trhnout nohou. A klidně si mě kritizujte. PS V chytrých bobkových listech jsem se dočetl, že v laboratoři na Queenslandské univerzitě v Austrálii chovají speciální červy, kteří žerou plast bez jakýchkoli škodlivých účinků na jejich tělo. Dokonce ho mohou rozložit na bioodpad. Jsou to zkrátka superčervy. Jedná se o larvy brouka potemníka, ano opakuj brouka potemníka, Zopoas morio, kteří jsou výrazně větší než jejich evropští příbuzní schválení k požírání Evropskou unii. Příslušní věci, díky tomu, že se nemohou vzdálit z lágru zvaného Austrálie, se mohou bez jakéhokoliv rozptilování věnovat dalšímu úkolu, kterým je vyřešení toho, aby tito superčervy dorůstaly velikosti Olgoje Chorchoje. Tím bude vyřešena otázka, jak naložit z plasty. Ovšem má to i jednu stinnou stránku. Pakliže červy sežerou všechny plasty, bude ohrožena výroba čehokoliv a tudíž i dodávky veškerého zboží z Číny, což bude mít pro svět nedozírné následky. Něco ve smyslu sankcí vůči Rusku, nebo nikde jinde na celé planetě, se už nic, kromě zbraní a vakcín nevyrábí. Naši zemědělci místo řepky, čímž bude mít útrum i babiš, začnou červy, respektive hmy schovat ve velkém, neb od 15. ledna 2020 platí novela zákona, která umožňuje vyrábět potraviny z hmyzu pro lidskou konzumaci. Je víc než pravděpodobné, že se na tento chov budou moci čerpat nějaké evropské dotace. Všechna negativa ovšem převáží to, že tím bude vyřešena potravinová krize, protože, jak jste mohli slyšet před chvílí, talíře budeme mít plné. Po masivním rozšíření chovu těchto hospodářských zvířat již nikdy a nikde nevypukne hladomor. A to i v případě, že už se nikdy v budoucnu z Ukrajiny nevyveze ani gram pšenice. A teď si mě kritizujte. Nevím, jak vám ale mě ta hodina utekla jako voda. Inu jsme na monitoru a plavíme se ve vodách, sice mediálních, ale o to pochybnějších. Takže hledání perel dá trochu práce, ale o to je to zajímavější. Takže jsme přátelé na konci dnešního monitoru. Na závěr vám pustím písničku, která tak nějak souzní s nekorektním fétonem, který byl posledním dnešním příspěvkem. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Nashledanou!